Teď bych trošku navázala na pána, který mluvil před chviličkou, protože já si myslím, že všechno je o lidech. Většina věcí v ochraně přírody, v péči o všechno živé je o lidech. Taky pracuju na ORPčku a jsem taková trochu schizofrení, protože náš odbor dělá jak výkon státní správy, tak samosprávu v péči o zeleň a o odpadové hospodářství. Takže spoustu věcí samozřejmě vnímám stejně jako vy. Máme 79 obcí a 180 katastrálních území. Velmi často odpovídám na dotazy, proč ošetřujete ta stromořadí mimo jí hlavu. Proč dáváte peníze na ty stromy mimo jí hlavu? Proč sečete ty louky mimo jí hlavu? Ale je to o tom umět to nějakým způsobem odargumentovat a vědět, že to má smysl. Pokud jsem já přesvědčená o tom, že to smysl má, tak hledám cesty. A i ta databáze, která tady byla představená jak panem Hendrichem, tak Tereskou, si myslím, že je prostředek, nikoli v cíl. Všechno, co my děláme, právě my máme třeba pasport zeleně u nás ve městě, i ty GISy, o kterých jsem mluvila, na celé správní území, jsou prostředkem. My to nevnímáme jako něco, co chceme vytvořit kvůli tomu, že chceme vytvořit dokument, ale jako cestu k něčemu, aby to bylo lepší. A děláme si to většinou vlastními silami, takže nám záleží i na tom, abychom si to aktualizovali. Ale ten důvod, proč jsem dneska tady, není vůbec, abych mluvila o alejích a o stromech, ač by mě to lákalo, ale to, že máme v Jihlavě vytvořený trošku jiný systém financování mimo ty běžné systémy financování a ten bych vám tady chtěla představit dneska. Teď nevím, kam mám klikat. Jo, už jsem se překlikla. Tak. Jak jsem řekla, odbor životního prostředí dneska je odborem s výkonným, se smíšeným výkonem státní správy a samosprávy. Péči o zeleň, čili samosprávu, jsme si převzali v roce 2007, a od té doby samozřejmě jsme začali dělat i opatření k tomu, abychom na to všechno měli peníze. Do té doby samosprávu v zelení, péči o zeleň dělal odbor dopravy, tak to podle toho tak nějak trochu i vypadalo, takže od roku 2007 jsme se snažili dát do pořádku zeleň. Zpracovali jsme si pasport zeleně, dneska máme zmapovaných všech asi 40 000 stromů na území města na veřejně přístupných plochách, včetně opatření, které se na nich dělají. Je to systém, který je průběžně aktualizován, funguje samozřejmě nikoli v papírově, ale v elektronické podobě. Máme přehled o tom, co spravujeme, tušíme tedy, jaká opatření bychom měli dělat a umíme si i spočítat, co nás to bude stát, dokud nepřijde první větší bouřka, ale potřebujeme vědět, kde na to vzít peníze. Takže způsoby, jak lze financovat stromy v obcích, teď budu mluvit jenom o Jihlavě, nikoli o správním území. Jsou v podstatě tři. Tím nejzákladnějším jsou vlastní prostředky obcí, čili provozní rozpočty obcí, případně nějaké fondy, které si na to obec vytvoří. Pak jsou to ty externí, různé dotační programy, teď programy třeba Evropské unie, rozpočty krajů, státu a pak jsou to ostatní, to jsou třeba granty nevládních organizací, ze kterých lze taky čerpat. My například spolupracujeme s nadací partnerství, takže i tam se dají získat peníze. Ty nejdůležitější vlastně, jak jsem řekla, jsou u nás rozpočet obce a pak ekologický fond, kterému se následně budu věnovat, a ty externí operační programy a státní rozpočet. U nás teda z operačního programu Životní prostředí jsme realizovali v minulém období velký projekt, v rámci kterého jsme ošetřili 3990 stromů v Jihlavě. Byly to stromy, které byly v páteřních alejích, v mateřských školkách, školách, na hřbitově, takové ty nejzákladnější stromy po Jihlavě. Samozřejmě jsme do projektu zařadili pouze stromy, které měly perspektivu existence na stanovišti delší než minimálně 15 let, protože udržitelnost projektu je 10 let. A tím se nám stalo, že samozřejmě třeba ve stromořadí jsme ošetřili 70% stromů z projektu a těch 30% jsme museli ošetřit z vlastních peněz, protože to byly stromy, u kterých jsme třeba pochybovali o tom, zda na tom stanovišti vydrží po dobu udržitelnosti projektu, čili bylo by špatné ho do toho zařazovat z důvodu zdravotního stavu nebo nějakých stanovištních podmínek. Jaká jsou pozitiva těch operačních programů nebo peněz z vnějších zdrojů? Samozřejmě vysoký podíl těch externích financí, které by jinak asi těžko město na zeleň dalo, a to, že je tam zajištěná vyšší odbornost, protože ten poskytovatel dotace si hlídá odbornost toho, kdo bude zajišťovat ta opatření. Negativem samozřejmě obrovská administrativní náročnost, kdo si tím prošel, ten ví, o čem mluvím.
pak mnohdy, ne u programu třeba té revitalizace, ale realizují-li se třeba velký celky revitalizace sídlišť nebo revitalizace větších prostorů, což jsme v Jihlavě měli taky a součástí toho projektu je i zeleň, tak se mnohdy ten projekt přizpůsobuje tomu, jaký parametry jsou stanoveny pro ty dotace samozřejmě. Kolik má být zelený ploch, kolik procent stromů tam má být. A to už není úplně v pořádku, protože ho modifikujete podle toho, co vám nastaví někdo jiný. No a pak je to málo pružné pro nás, protože já, jak jsem z toho východního Slovenska, tak jsem asi trochu temperamentnější, než jsou ty dotační programy a fakt mi trochu vadí, že to trvá třeba rok, ta příprava. No a ta udržitelnost, jak jsem o ní mluvila, ta mnoha lidmi je vnímaná jako nevýhoda. Já ji však dneska vnímám jako výhodu, protože když si někdo vzpomene, že chce realizovat velkou investiční akci, která by nám třeba zničila stromořadí s desítkami stromů, tak řeknu pozor, to stromořadí je zařazený v projektu 10 let udržitelnost. Přijdete o 5,5 milionu dotací. A to funguje i na tu samosprávu, na ty politiky. Ty peníze obce, jak jsem říkala, provozní rozpočet města a ekologický fond města. Tady jsem vám udělala příklad toho, jak funguje provozní rozpočet v Jihlavě. Na zeleň jde přibližně 40 milionů korun. Podstatná část z těch 40 milionů jde na sečení zelených ploch, tam je to krásně vidět. Na údržbu zeleně, na pletí a různé ošetřování třeba keřových záhonů jde asi 9 milionů, protože jsme správcem hřbitovů, tak asi 5 milionů jde na správu hřbitovů. Sečení je teda největší položkou. Řádově 1,5 milionu nás stojí čistota na zelení, protože samozřejmě pravidelně uklízíme zelené plochy od odpadku a ostatních věcí. A údržba parku z dotací, protože ty máme vyčleněné zvlášť, ty nás stojí ročně asi 1,5 milionu. To vyčlenujeme zvlášť proto, že chci ukázat vedení města, jaké náklady generují ty dotační peníze, které do města přijdou. Pak jsem z toho provozního rozpočtu vycucla takovou zvláštní skupinku a to je, co věnujeme na péči o stromy. Největší položkou za ty peníze na stromy je položka na kácení stromu. Bohužel po 40-leté absenci systematické péče o zeleň se dostanete do stavu, kdy prostě je potřeba dělat pěstební probírky, kdy máte stromy, u kterých nebyly dělané výchovné řezy, nebyla jim věnovaná péče v průběhu toho období, kdy byly vysázeny v 70. letech v rámci akci Z, až do doby, než jsme si to třeba převzali. Taky jsem se za těch 40 let změnila a když tomu stromu není věnovaná péče, tak bohužel to pak dopadne, takže musí třeba dolů. A na zakládání a údržbu zeleně jde řádově jenom asi čtvrtina peněz. Takže jsme hledali cestu, kde jinde ty peníze ještě brát. Chtěli jsme vrátit do životního prostředí to, co je z něj odebíráno, například kácením stromu. Ve složkových zákonech, kdo pracujete na úřadě, tak velmi dobře víte, že je tam uváděno, že peníze za pokuty a odvody ze zemědělského půdního fondu z PUPFLu se mají vrátit do oblasti životního prostředí. Nikdo to ale nikdy nehlídal, aspoň u nás to nikdy nikdo nepřišel zkontrolovat. Takže nevím, kde jinde ty peníze končí, nicméně my jsme chtěli mít jasno v tom, že ty peníze opravdu půjdou zpátky do životního prostředí. A pak kvůli tomu vznikl ekologický fond města, kde se zbíhají všechny peníze související se životním prostředím a z něhož i se vydávají peníze na životní prostředí. To, co se týká stromů v tom ekologickém fondu, protože tam je několik oblastí, ale to, co se týká stromů, tam jsme zohlednili právě paragraf 9 zákona 114 o ochraně přírody a krajiny, který říká, jak všichni znáte, pokud orgán ochrany přírody neuloží provedení náhradní výsadby, což je pro nás vždycky primární, ale ne vždy to nejde, podle odstavce 1, ten, kdo kácí dřeviny z důvodu výstavby a s povolením orgánu ochrany přírody je povinen zaplatit odvod rozpočtu obce, která jej použije na zlepšení životního prostředí. Ten zbytek znáte, důležitá je poslední věta, výši odvodu, podmínky pro jejich ukládání i případné prominutí stanoví zvláštní zákon. Je to od roku 92 už poměrně dlouhá doba, 23 let zvláštní zákon nemáme. Takže jsme hledali cestu, jak to udělat, abychom mohli ty peníze takhle používat a vytvořili jsme vlastně ten ekologický fond, který se řídí statutem. Příjmy ekologického fondu jsou, jak tady je popsáno, uložené pokuty v oblasti životního prostředí, uložené odvody za poškozování životního prostředí, odvody za kompenzaci ekologické újmy právě za ty pokácené dřeviny, tomu se pak budu věnovat dál, odvody za odnětí, odvody za jak ze zemědělského půdního fondu, tak za lesy a pak dary, různé dary poskytnuté městu na ochranu životního prostředí, což se taky stává. A odměny za třídění odpadů od ekokomu, což je speciální kategorie.
Výdaje ekofondu jsem tady musela dát menšími písmenky, protože těch je hodně. Budete je mít pak ve sborníku, takže nemá cenu se tady jimi zabývat, taky bych asi překročila čas. A budeme se tedy věnovat dál tomu třeba té skladbě ekologického fondu. Tady je příklad příjmu. Ekologický fond, ještě musím říct, máme rozdělený na takové tři šuplíčky. Jeden je šuplíček na odpady. Kam jdou peníze od ekokomu a zase na ty odpady jdou, takže ten se zeleně netýká. Pak je to šuplíček, do kterého jdou pokuty a odvody. Ten se dá použít v podstatě na cokoliv. A tam vlastně substituujeme i tu zeleň z tohodle. A třetí šuplíček jsou odvody za kácení a ty dáváme pouze na výsadby nebo ošetření stromů. Pro mě je tady důležité to ošetření, protože zákon o ochraně přírody vlastně nemyslí na ošetření stromů jako na ekologickou kompenzaci. Mnohdy nejdou stromy vysázet, ale nám by pomohlo, kdyby ten, kdo kácí, ošetřil nějaké jiné stromy. A tohle právě řešíme tím ekofondem. On nám odvede peníze a my za to ty stromy ošetříme. Tady je návrh výdajů na rok 2016, který plánujeme v zelení. Asi za 2 miliony korun budeme sázet stromy keře a trvalky plošně po celém městě jako kusovky. 5 kusů u školky, 4 kusy někde na sídlišti. Pak máme nový park, kde budeme osívat travou a následně sázet zřejmě salicetum, podle toho, jak se domluvíme, tak na to chceme asi 400 tisíc. Další dosadby stromů budeme dělat v zoologické zahradě. Pak bychom si rádi koupili jako město tomograf akustický, abychom byli schopni rychleji detekovat problematické věci ve stromech. To ještě uvidíme, jestli vyjde. Co je důležité, chceme realizovat dvě výsadby dlouhých stromořadí, které jsou vlastně na hranici intravilánu města. Jedno je stromořadí dneska stávající starých stromů u místní komunikace, které ale jsme si převzali od kraje tu komunikaci ze stromy a bohužel stromy jsou ve špatném stavu a silnice tam má šířku asi 3,5 metru. Víme, že to stromořadí neudržíme. Proto bychom v tuto chvíli už máme oddělený pozemek vzdálenosti asi 10 metrů od krajnice a tam chceme realizovat letos výsadbu nového stromořadí po celé dálce asi 1 kilometru a v době, kdy ty stromy budou zapojené, předpokládám po nějakých 6-7 letech, tak budeme moct vykácet tu stranu stromořadí, která dneska je opravdu špatná a rozšířit komunikaci. Čili to je výhled do budoucna. Podobný případ je to stromořadí Vysoká Hosov, kam taky bychom chtěli dát asi 500 000, tam je to ještě delší vzdálenost a zase výsadba stromořadí podél stávající komunikace. Zase budete to mít ve sborníku, tak asi nemá moc cenu to dál řešit. Tady je výhled v odpadech, ale tím se nebudu zabývat vůbec. Teď bych ale chtěla popsat, jak dostáváme peníze za kácení do toho ekologického fondu. Ve chvíli, kdy přijde žadatel o kácení z důvodu stavby, tak má orgán ochrany přírody povinnost uložit náhradní výsadbu. Co ale, když nemáte kam? My nemáme prostě, město je zasíťované, stromy máme vysázené, opravdu nemáme kam tu výsadbu umístit. Zeptáme se žadatele, chcete, máte kam umístit svoji výsadbu? Ne, nemáme, my vám dáme peníze, ale my nemáme kam dát ty stromy. Klasický příklad z loňského roku, ředitelství silnic a dálnic rozšiřovalo dálnici v Jihlavě a ekologická hodnota stromů, které tam káceli, byla asi 3 miliony. Co s tím, kam vysázíte stromy za 3 miliony? Obrovské množství stromů. Ředitelství silnic a dálnic velmi rádo přistoupilo na to, že nám odvede na základě darovací smlouvy peníze do ekologického fondu a my za to vysázíme stromy, které chceme a potřebujeme vysázet ve městě nebo stromy ošetříme. Jak ale určit tu částku? Aby byla pro všechny možnost si to nějakým způsobem spočítat, aby věděli, co je čeká, tak počítáme ekologickou hodnotu dřevin. Ano. Ekologickou hodnotu dřevin podle metodiky, samozřejmě tu metodiku určitě znáte, je to metodika, která je volně přístupná, metodika AOPK ve verzi z roku 2013. Tady jsem uvedla příklad jenom toho, jak počítáme prostě ekologickou hodnotu dřeviny, lípa velkolista, změřený veličiny, zadáte do metodiky a vyskočí vám cena. To, co odvádějí žadatele o kácení, není plná hodnota, ale stanovili jsme si 30% ekologické hodnoty dřeviny. Je odvod do ekologického fondu opět pro všechny žadatele stejný. Takže ten, kdo chce kácet, nám odvede peníze, my vydáme povolení na kácení dřeviny. Stává se, nebo ptají se mě často lidé, jestli s tím souhlasí ten žadatel. V podstatě téměř nikdy se nám nestává, že by někdo zpochybnil tu hodnotu. Samozřejmě většinou vyvalí oči, zeptají se pro boha tolik a řeknu ano, ten strom prostě je cenný.
Pokud s tím nesouhlasíte, nechte si zpracovat jiný znalecký posudek, který vám zpracuje ekologickou hodnotu. Stalo se nám to asi dvakrát. Po každý ta ekologická hodnota byla stejná nebo ještě vyšší, když si ji nechali zpracovat externě. Takže pak už nikdo neprotestuje a ty peníze rádi odvedou. Jak říkám, pro velké investory je to výhodnější, protože nemají kam sázet a navíc my standardně u náhradních výsadeb předepisujeme následnou péči v délce trvání 60 měsíců. Pokud se 59. měsíc ten strom zlomí, vandal ho podřízne nebo se stane cokoliv dalšího, musí vysázet nový a nastupuje nová 60-měsíční péče. Takže oni velmi rádi ty peníze odvedou, pokud je nemají kam vysázet. Takže tímto se ten ekologický fond plní. Peníze se uvolňují taky podle statutu, přijde žádost, žádost projedná poradní skupina, ta doporučí radě, rada schválí či neschválí a uvolní peníze z ekologického fondu. My pak zkontrolujeme provedení a peníze vyplatíme. Většinou jsme žadatelem, ale my, jako odbor, protože většinu peněz, já se omlouvám, mě to zase nejde. Tak, tady jsou příklady toho, co jsme z ekologického fondu sázeli. Tohle je třeba stromořadí dřínů u cyklostezky mezi komunikací a cyklostezkou vysázené. Tady je výsadba třešňové aleje v lesoparku v Helenině, kterou jsme sázeli. Pak jsou tam další výsadby v lesoparku v Helenině, zase tam byla javorová alej, která pokračovala. Tady třeba roubovaný štědřence na sídlišti ve Srázné. No a protože z toho děláme i trvalkový záhony, tak tady máte příklad záhonu Silbersommer, který jsme vysazovali taky, nebo dělali před realizace, byla myslím před 3 lety. Aby bylo vidět, jak se ten záhon mění, tak máte tam fotku z května a z července. Tak, protože jsem už zase přetáhla čas, tak děkuju za pozornost. Děkuji paní Kataríně Ruškové za příspěvek velice zajímavý, který byl teda pro mě jedním z těch příspěvků, který dokazuje, že lze hledat způsoby, jak to udělat. Prosím, pokud máte nějaké dotazy na paní Katarínu. Tady John Street Council z Británie se ptá, proč je to jenom 30%, které vlastně ten investor musí uhradit z té ekologické hodnoty. Když stanovujete náhradní výsadbu, my jsme vycházeli z paralely s náhradní výsadbou. Když jsme stanovovali náhradní výsadbu za kácení dřevin, taky to nikdy nebylo v plné výši, protože když pokácíte jeden velký strom, který má hodnotu například 500 000, tak za něj nemůžete chtít potom investorovi vysázet stromořadí nebo počet stromů v této výši. Takže to bylo ze zkušenosti, po dlouholetých zkušenostech, že vlastně náhradní výsadba vždy byla asi ve výši 30% ekologické hodnoty těch dřevin. A stanovili jsme si to procento tak, aby to bylo transparentní a akceptovatelné, protože předpokládám, že kdybychom šli na plnou hodnotu té ekologické hodnoty stromů, nemáme proto žádnou oporu v zákoně. Já teď řeknu něco, co bych asi vůbec neměla říkat, ale v podstatě je to vydírání. My těm investorům řekneme, když nám ty peníze nedáte, my vám nepovolíme kácení. A oni nám je dají teda, ale je to jakýsi kompromis prostě mezi tím, co ještě jsou ochotní dát, protože sami vnímají, že to problém je, a tím, co jako je zase pro nás akceptovatelné. Já doufám, že Ministerstvo životního prostředí po téměř 250 let dotáhne už k nějakému závěru tu poslední větičku odstavce 3 paragrafu 9 zákona 114 bude stanoveno speciálním zákonem. A že vydírání se stane vydírání normou skončí. Podle zákona. Můžu se zeptat, mně se to strašně líbí, je to pěkný, jo? Ale už jste měli nějaký soudní nebo právní spor? Neměli jsme žádný právní spor, každý se mě na to ptá. Už to od nás obšlohly České Budějovice, pak nějaká města na severu Čech. Zatím nikdo žádný spor neměl. Tam je to totiž o tom, že oni to odvádějí na základě oboustranné smlouvy.
Oni to prostě udělají dobrovolně a rádi. V podstatě formou darovací. Ano. Formou darovací. Je to příspěvek do ekologického fondu, v kterém je ale v té smlouvě je jasně definováno, že ty peníze jsou zakácení stromů a jsou určené opět na výsadbu stromů. Takže s tím zatím, kdyby to měli dávat do černé díry rozpočtu, věřím, že by se bránili, ale v tuto chvíli tím, že je to určené k tomu, aby se ty stromy sázely, tak se nikdo nebrání. Tak už tak vidím naši ekonomku. Děkuju. Ďakujem. Ja mám takú otázku zo Slovenska, lebo my toto máme celkom jasne stanovené v legislatíve, náhradná výsadba, spoločenská hodnota a tak ďalej, povinnosť zaplatiť spoločenskú hodnotu. Ale nám sa stávajú skôr tak veci, že my máme tých žiadateľov a investorov pomerne kreatívnych. A prišli na takú vec, že keď urobia, alebo keď teda vykonajú tú náhradnú výsadbu, do 3 rokov sa teda o ňu budú starať, niekedy nestarajú, ale na to teraz zistujeme, že nemáme veľmi páky, aby sme teda naozaj dohliadali na to, lebo toto je fyzicky veľmi náročné dohliadať na to, že či sa naozaj starajú o tú náhradnú výsadbu. Tak oni, teda niekoľkí naozaj tí kreatívni investori prišli na to, že ak vysadia náhradnú výsadbu, väčšinou má teda nižší obvod, ako je potom v zákone o ochrane prírody a krajiny v našom teda. My už máme 3 odtedy od tej... Omlouvám se za přerušení kolegyně ze Slovenska. Prosím, pomaleji kvůli překladu, můžem poprosit. A ta otázka teda, alebo ta poznámka je, že teda tí naši investori prišli na to, že vysadia náhradnú výsadbu a za 3 roky tie stromy väčšinou nemajú väčší obvod ako 40 cm. A sami si to vyrubu. Čiže že toto je vec, na ktorú už niektoré firmy u nás prišli. Ja vám ako sa s týmto vyrovnávate? Mm-hmm. Rozumiem vám, ja sa omlouvám, ja, když sa na mne mluví slovensky, tak ja zase přepínám do slovenštiny. Naprosto vám rozumím, my sme to řešili taky, pani doktorka Jelinková mi to môže potvrdiť, pretože sme to řešili v pracovní skupine na ministerstvu. Toto je právě jedna z věcí, proč my třeba vítáme ty peníze do ekologického fondu, abychom se s tím nesetkali. My to máme trošičku ošetřeno tím, že pokud ty investoři sázejí stromy, tak sami moc nepřicházejí s tím, že by chtěli na svých pozemcích. Sázejí to na pozemcích města. A tam oni to nemůžou pokácet pak. Ale byli bychom rádi, kdyby se povedlo legislativně zakotvit to, že stromy sázené z náhradních výsadeb se nesmí kácet a nevztahuje se na ně ta podmínka 80 cm obvodu. Pak by to bylo řešení. Ale tenhle problém tady máme taky samozřejmě. Ještě nějaký dotaz, jeden poslední z fóra. Ještě tady odsud máme otázku na to, jak vlastně jsou ty parametry, které vy změříte, dejme tomu toho stromu, jaký algoritmus používáte na to vyčíslení vlastně té ekologické hodnoty. Já jsem to tam říkala, ale zřejmě jsem to přelítla velmi rychle. Metodika Agentury ochrany přírody a krajiny, která je doporučenou metodikou Ministerstva životního prostředí, vlastně stanovuje naprosto přesně tu ekologickou hodnotu. Dá se najít na webu. Samozřejmě zase měli jsme na ministerstvu o tom docela velkou debatu, o tom, jestli je každý schopný to spočítat, protože ta metodika samozřejmě zohledňuje stanovištní podmínky, zohledňuje zdravotní stav té dřeviny, vitalitu a ostatní věci. Takže tu ekologickou hodnotu počítáme my podle té metodiky a seznámíme žadatele o kácení s výsledkem toho, jak jsme to spočítali. Pokud s tím má nějaký problém, tak s ním projdem to všechny ty parametry, které jsme, samozřejmě jsou tam objektivní parametry, výška, šířka, redukce koruny, to samozřejmě každý tak nějak vidí. Pak jsou tam ty trošku subjektivnější, na kterých se snažíme domluvit, ale používáme metodiku AOPK verze 2013. Čili to je metodika Ministerstva životního ano. prostředí ano. centrální. Čili ano. to je speciální jakoby česká záležitost, nebo to má nějaké, jestli nevíte, nějaké zahraniční paralely. Je to asi speciální česká záležitost, nicméně předpokládám, že něco podobného bude existovat i jinde, i když samozřejmě, jak jenom třeba znám evropské země a jak třeba tím, že jsem vyrostla až do svého dospělého věku na tom Slovensku, tak vím, že prostě ten strom je vnímaný jinak tam a úplně jinak je vnímaný strom na Vysočině
A i úplně jinak je například, když to vezmu třeba jenom v souvislosti našeho správního území, já vnímám stromořadí na Třešťsku, v komponované barokní krajině k pramenu Moravské Dyje a od zámku, jako ho vnímám třeba strom někde prostě na Polensku, kde je zemědělská krajina. Jo. Takže i tohle jsou věci, které musíte asi zohledňovat a tohle určitě zohledňuje legislativa každého státu. Nicméně toto je metodika České republiky, zpracovaná za pomoci agentury a univerzita odborníků a myslím si, že je obecně uznávaná. Jenom tady má poznámku John právě, že v Británii se používá americký systém, který... iTree. A to je způsob, jakým nějakým způsobem vyhodnocují finanční hodnotu stromů. A bylo by velmi zajímavé jakoby ty algoritmy eventuálně porovnat mezi těmi. Myslím si, že se dá, tím, že se ta metodika dá najít volně na webových stránkách, tak to může John porovnat. Mm-hmm. Na druhou stranu, já tím, že jsem soudní znalec, tak vím, že se setkávám občas s tím, že mi přinesou posudek na hodnotu dřeviny, jako hodnoty dřeva dřeviny, tak to jim vysvětlím, že takhle ne. Samozřejmě dá se počítat hodnota dřeviny i jinak, například jako reprodukční hodnota. Ale jak chcete spočítat reprodukční hodnotu 800leté lípy? Jo, to jako tohle, do toho já bych nešla jako znalec. Takže pro mě ta metodika prostě je v tomto případě tím ideálním řešením a je tím ideálním řešením ještě proto, a to mi každý úředník určitě potvrdí, že mnohem lépe se vám argumentuje, když je něco transparentní. Když můžete říct, tam si to najdete a takhle to budete mít všichni. Proto máme i to 30% poměr, že všichni to vědí. A jak říkám, tím, že to máme zajetý už roky, tak ani nikdo moc neprotestuje. Ještě tam máme jeden dotaz. Ještě paní doktorka. Prepačte, mě teda ještě napadla taková otázka, že ako to teda robíte s tou spoločenskou hodnotou alebo s tou hodnotou drevín, pokiaľ ste žiadateľom alebo pokiaľ rúbe mesto? A tiež to nejako zohľadňujete potom v nejakom ďalšom rozpočte? Alebo... Samozrejme. No, tady česká legislativa nezná termín společenská hodnota dřeviny. V podstatě něco takového tady neexistuje, takže si to jakoby v hlavě přesunete do té ekologické a prostě do všech těch ostatních hodnot. My to samozřejmě zohledňujeme, protože právě tím, že náš odbor má smíšený výkon státní správy a samosprávy, tak my máme takovou, nebo já mám takovou trochu schizofrenní pozici, že jedno z mých oddělení požádá o kácení a další oddělení mu ho povoluje. A aby tam právě nedocházelo k tyhle ty schizofrenii, což je bohužel ale způsobeno smíšeným modelem státní správy, tak to máme udělané tak, že samosprávné oddělení je oddělené a kolegyně, která je vedoucí toho oddělení, podepisuje žádosti o kácení a funguje to prostě mimo. Já podepisuju rozhodnutí, které je výkonem státní správy. A když se ptáte na ty peníze, pokud město je investorem větších akcí, staví hřiště, dělá revitalizaci nějakého prostoru, sídliště a dochází ke kácení, musí být položkou v rozpočtu i odvod do ekologického fondu. Možná vám to připadá divné, že si jakoby z jedny kapsy přelejváme peníze do druhé, nicméně já jsem ráda, že se nám toho povedlo dosáhnout, protože pro mě je důležité, aby si vedení města uvědomilo, že ve chvíli, kdy chce cokoliv budovat, tak ubírá něco životnímu prostředí a má povinnost mu to vrátit. Takže v rámci investiční akce ty peníze musí být určeny na odvod do ekofondu. Oni i v rámci investiční akce mnohdy vysázejí nějaký stromy, protože jsou součástí projektu, ale ne z ekologického fondu. A nám ty peníze za to kácení zůstanou v ekofondu a dáváme je pak například na ošetření těch zbývajících stromů na sídlišti. Paní doktorko, teď do mě. Paní doktorka Jelínková tady má dotaz. Ano, tak poslední příspěvek před přestávkou, paní doktorka Jelínková. Zjistíme, že je to všechno špatně. Ne. Já jsem jenom chtěla jednu lehce provokativní větu říct a pak se víc vrátím k nějakým těm právním aspektům ve svém příspěvku po přestávce. Ta věta, kterou paní inženýrka řekla, že... ty žadatele tak trochu vydírají, že by jí neměla říkat, že ty žadatele teda tak trochu vydírají tím, že pokud nebudou souhlasit s tou darovací smlouvou do ekologického fondu města, tak jim nepovolí kácení. Ta věta je
tu větu by paní inženýrka neměla říct i s ohledem čistě na zákon o ochraně přírody a krajiny, paragraf 8 odstavec 1 a ochranu veřejného zájmu. Přeci to, zda orgán ochrany přírody vyhoví žádosti a povolí kácení dřevin, záleží na tom, zda existují závažné důvody pro povolení. Čili ta věta je kontroverzní i z tohoto pohledu. To je první krok po vyhodnocení funkčního ekologického významu dřevin provést úvahu, zda existují závažné důvody. A jak soudy říkají, v tu chvíli uvažovat o náhradní výsadbě ještě vůbec není na místě. To je až druhý krok, pokud ten závažný důvod existuje. Což tady může leckdo říct, to je teorie. No ale ne, to je právo a když se případy dostanou k soudům, tak to právě takhle je. Čili neměla bych ve chvíli, kdy rozhoduju o žádosti o povolení kácení dřevin, uvažovat, kam umístím náhradní výsadbu nebo jestli mi žadatel něco zaplatí do nějakého fondu. Ale jestli jsou závažné důvody, tak to je jenom taková poznámka, to není ani dotaz. Já se budu bránit, my samozřejmě primárně uvažujeme o tom, jestli vůbec pro to existuje závažný důvod, ale kdo to děláte, tak víte, že když přijde ŘSD, teda pro překladatele ředitelství silnic a dálnic s žádostí o rozšíření dálnice, tak prostě veřejný zájem je výrazně vyšší než zájem ochrany přírody. A tohle jsou ty základní vlastně důvody pro odvody, protože samozřejmě v těch malých akcích, kdy jsou to malé položky, tak i my se snažíme primárně dávat tu náhradní výsadbu. My jsme vždy radši, když se nám vrací stromy zpátky. Už i proto, že většinou si pak ty žadatelé víc rozmyslí, jestli teda budou nebo nebudou žádat, protože ty peníze jsou pro ně spotřební zboží. Strom přece jenom je už něco, co generuje další starosti. Takže určitě, ano, ne, tak jako já vycházím z názvu vašeho příspěvku, na kácení dřeviny není právní nárok, takže určitě takhle uvažujeme. Jsem vás všechny asi to, já mám na pusu prý zbroják, nebo co. Tak děkuju za pozornost. Děkuji.